Takže ahoj lidi, já vás vítám u dnešního videjka a dneska to nebude žádný unboxing. Tohle už je unboxlý, určitě se na to podívejte. Jmenuje se to Marvel Origins Avengers 2 z roku 1964. A dneska to bude jen taková informace, která by se mohla hodit, a pokud chcete nějaký plagátek nebo nějakou výzdobu vašeho roomu či nějaký kuchyně a tak, prostě jste sběratele nebo máte nějaký herní koutek, tak si myslím, že jeden z těchto plagátů se vám bude určitě hodit. Za prvé je to tady tento plagát, to je alternativní obálka pro Avengers 4 z těchto komiksů. Vidíme tam nahoře Namora, Wasp, Kapitána Ameriku a toto namaloval fanoušek Alex Ross. V roce 1999 se tato obálka objevila v katalogu Overstreet Guide. Ale proto, že se tato obálka nedostala na přímo původní Avengers, tak jeden malíř z Marvelu vytvořil a přemaloval tento plagát, který si můžete normálně koupit, třeba na JCčku, nevím kolik to stojí, myslím nějak 100. A tento je mega hezký, má to dole i Marvel Limited, tady to můžete vidět, a tady je právě značka tady něčeho. Druhý je alternativní obálka Avengers 1. Pokud jste četli Avengers 1, tak je to vlastně o tom, že Loki začaruje Hulka a svrhne na něho pár takových omylů, který on neudělal. Takže Avengers se ho snaží zastavit a prostě pak se to vyvrcholí v to, že Hulk vlastně zjistí, že se jako ho nemají rádi, tak prostě uteče. A všechno je to kvůli tomu Lokimu. A tak prostě je takhle ta obálka udělaná, že tady máme to Lokiho, který mimochodem vystupuje i v seriálu Loki v druhé řadě, nebo i vlastně v první jenom. A jediné, co si můžeme všimnout, je, že Thor nemá tak dlouhé to kladivo, ten jakoby úchop, a Hulk má 3 prsty na nohách, což se změní v průběhu doby, a Iron Man tady má svůj první, nebo spíše druhý barevný suit Mark 2, který je zobrazený jenom jako Silver v prvním Iron Manovi, ale myslím si, že Hall of Armor Funko Popka, tady tento klasický komiksový Iron Man, taky stojí za zvážení, jestli se ho nekoupíte. A to je asi pro dnešní video všecko. Určitě dejte like a odběr, protože co bude příští videjko, no samozřejmě tady toto, jestli to seženu, jo? Takže určitě dávejte like a odběr, plně si to pozastavte, já vám tady ukážu. A taky zajímavost, je tady Kang dobyvatel, který, jak můžete vidět, tak je úplně stejný jako třeba v Ant-Man a Wasp Quantumania. Jeho podoba je stejná, akorát, že Kang dobyvatel má masku a nemá takový průhledný štít, který si může zapnout. Bude tedy bojovat proti Avengerům a vypadá to mega nice, takže už se těším, až to přečtu. Takže určitě dejte like a odběr pro další takový videjka. Zdar!